tady jaro a blíží se nám druhý ročník našeho závodu Ladermon Sky Race Hrubá voda, a tak se jdeme podívat na naši trasu. Na naší trase nás čeká hodně krásných, zajímavých míst a jedno z nich je právě tohle dřevěné schodiště. Jsme u nejtěžšího místa trati, je to sjezdovka, jak vidíte, je extrémně prudká a je tady strašně moc kamenů. A tady jsme podle mě na nejkrásnějším místě trati, je to úžasná scenérie, výhled do údolí řeky Bystřice. Takže kdo bude chtít zastavit a pokochat se, může právě na tomto místě. A pozor, tady se blížíme na nejvyšší bod trati ve výšce asi 560 metrů nad mořem. Je to tamhle ten velký buk. A dáme si všichni doleva. Čeká vás nejtěžší pasáž, prudký seběh po sjezdovce, která je plná břidlice, klacků, tak pozor. Běžíme do cíle, posledních 100 metrů. Náš Ladermon tým vás zve sem do krásné Hrubé vody 4. května 2024 na Ladermon Sky Race. A tento závod odstartuju já a celý Ladermon se těší na vás. Přijeď i ty.